Braňo, máme za sebou osmifinále MOL Cupu, to je vlastně tvoje soutěž v téhle sezóně, pravidelně chytáš v poháru, dneska to bylo opět vítězné, i když až na penalty, takže hodně složité utkání, ale pro vás zase postup a vlastně historický postup do čtvrtfinále. To samozřejmě těší, ten postup je důležitý pro nás, chceli jsme to zvládnout, přece jen, když jsme mali před zápasem s tou Bohemkou, tak jsme si povedali, že máme tři důležité zápasy, které když zvládneme, tak budeme mít jako nováči krásnou sezonu. Pro nás každý bod důležitý, teraz se soustředíme zase na to Brno. Dneska jste byli dvakrát ve vedení, ale dvakrát jste o něj velmi brzy přišli. Čím to, že Dukla zabrala, nebo vy jste se trošku uvolnili a už jste se viděli, že jste postoupili? Ťažko povedať pri tej prvej situácii, keď vyrovnávali, tak tam bola séria chyb, si myslím, tam nemôže tak toto lietať z jednej strany na druhú a potom vlastne taký ramenom, neviem, či to dával gól. No a druhá, to už si myslím, že každý sa videl už niekde v horúcej sprche, už to bolo, tie podmienky už neboli futbalové a už sme to chceli iba ubojovať. Právě ty podmínky, jaké to bylo pro brankáře, ten sníh, který často lítal do očí, ten balón, se vyměnil za oranžový, možná už ani nebyl vidět? Tak druhý pot, no, tam, kde se kopali ty penalty, tak to bylo strašné, protože tam fukal větor a naozaj pro toho brankára, který tam stojí a je tam sám, tak musel jsem se neustále hýbat, aby jsem aspoň ostal v nějaké také permanenci a hovorím, že to už nemalo s futbalem nic společného, jsme to chceli iba ubojovat. Ve chvíli, kdy vy jste nedali tu první penaltu, tak co jsi říkal, že prostě musíš aspoň tu jednu chytnout? Tak je to loteria, přece jen jsou to penalty. Hovorí se, že nedá se chytit, ale iba zle kopnout. Já jsem věřil, že to nakonec vrátíme. Já jsem byl o tom přesvědčený, přece jen celý zápas jsme byli lepší. Myslím si, že ten postup jsme si víc zasloužili. No a co poslední duel pod zimu s Brnem? Brno, řekněme si, že bylo z jedním adeptů na ty horní příčky, ale nakonec to nepředvádí a je spíše dole. Takže možná hratelný soupeř? Tak hratelný. Oni mají určitě svoje problémy, my máme svoje. My jdeme do každého zápasu, že bychom chtěli aspoň bod, přece jen nás jako nováčik máme cíl záchranu a každý bod se počítá. Či uspějeme v Brně, budeme se samozřejmě snažit. Uvidíme.